máme takový slogan každou sudou. Otevíráme každou sudou hodinu. O víkendech ve 12, ve 14, 16 a 18 hodin a ve všední den v 16 a v 18 hodin. To je takový asi slogan této zimní sezóny, aby se to lépe pamatovalo, kdy máme otevřené. Během roku jsme proinvestovali 900 tisíc korun, téměř milion, na to, aby ten provoz byl co nejvíc komfortní pro všechny zúčastněné. Tak začnu pevná elektrická připojka, opravili jsme mantinely, předláždili přístupová místa, odstranili schodiště veliké, turniket, nový recepční místo, opravili jsme garáž, IT technologie musela být v novotě a nejvíc, co každý asi ocení nebo uvidí, je velký stan, který rozšiřuje místo na přezouvání, aby na lidi nesněžilo, nepršelo, aby měli jakési zázemí. A taky máme skříňky, kde si mohou odložit věci. Základní nabídka jde okolním školám, proto máme ve všední den otevírací dobu až o 4 hodin, zejména mateřské školy a ty školy v odpoledních družiny a podobně, tak mají větší prostor pro to využití. O víkendech se snažíme, aby to sloužilo veřejnosti. Pro veřejnost standardně Valentín, 14. únor, a letos nám do zimní sezóny vstupují jarní prázdniny, protože jsou první týden v únoru, tak to otevíráme silně provoz pro prázdniny. No a spolupracujeme s diagnostickým ústavem, který pro své klienty pořádá tady hokejový turnaj. Na Salesku plánujeme otevírací dobu až do konce února. Počasí rozhodne.